Oh shit, oh shit. More, madam. Paní. Máte do rubásek. Takže vy takto by kurva vyjebané. Stoj! Pojď. A trošku mi ještě satrujem. Čo s tým je problém o takový buzici? Ujebany. Dobře. Koho kropíš? Jo, já jdeš, co? No permu. Kde seš? Driftmeister! Nastup! Ne, ty kundo. Čo? Kundo! Přepadení mrtky! Já nevím, berám kam, já si mám givnout, čo chcem. Pustí tady porno, počkej na tu televizi. Tak, počkej. No, pozera. Čo ti seka? Bacha! Kurva, popelnice. Chlapci, já jsem kámo teraz střelil na 400 metrov typka rovnou do hlavy na one shot. Umylom. Jsi kokot? Ale od toho admina. Chceš pouličný fight, kámo? Pojď. No more, počkat. Dal jsem vám s dílkou. Pomoc! Co se děje? Vás. Prvo, čo se děje? Mám tady 10-13. Co? Kropím? Co to melete? Běžte ke zdi. Kropím? Jak 10-13? Tady je střelnice, tady asi budete mít nahlašenou střelbu, ne? Vypadá to, že se ke zdi, běžte k tamtomu pultu. Ale proč? Ale Proč? vysvětlete mi, jaký máte... Dobře. A co je? Jedem. Jak má vědět? Ale dělej rychle. Nastup a jeď. Kde má Větě oživit? Ne. Nejde to. Koukal jsem na alt. Řiď, more. Ajajaj, dostal zase. Aj, dobrý. Co? Mě frizol admin. Přijde. Fakt? Ne. Cože? Ajajaj. Nejste zaplý. Co? My nejsme zaplí. Jenom, že vás celou dobu spektím a tenhle ten maník ti říká sám oživ mě a ty kámo, co to bylo za RPčko? Kámo, ona vyhrožela, kámo. Ty jsi měl takhle ruce. Takhle se ti objevila zbraň. A začal si ho kropit, jo? Jako žádný, jakoby, že třeba fear z toho, protože měl dlouhou. Vy jste v tu dobu vlastně neměli ani jeden, ani Ale on mířil na mě, Přejte si ruce oba dva. Já jsem v klidu, prosím. On mířil na mě. On mířil na ně. No nic, za chvilku to je Jirka, takže... Jaký já Jirka? to mám všechno zjištěný. Jaký Jirka? U tebe úplně, kámo. Ty dostáváš permu jako první. Jo, dělej. Dostaneš tak či tak permu. Jdeme na to. Dělej a vyruděl.